Městská kulturní zařízení Litoměřice přišla s novinkou, určenou především mladým lidem. V pátek uspořádala na Mírovém náměstí vůbec první ročník Sunfestu, tedy prosluněného festivalu pro mladé. Počasí bohužel tento nápad zrovna nepodpořilo a dešťové přehánky s chladným vzduchem tvořily před pódiem po 15. hodině, kdy festival začal spíše skromné obecenstvo. Nakonec si ale především faninky na své hvězdy cestu našly a s přibývajícím časem tak vznikla pravá koncertní atmosféra. Představila se například mladá litoměřická hardkorová kapela The Patapon Band, dále vítězové letošního ročníku Little Star, poprokový Coffee Inn, chlapecká skupina New Element s Ondřejem Havlem, kterého diváci znají z televizního seriálu Ulice, nebo dnes již populární kapela Nebe. Program moderoval Petr Cerha, který vystupuje například v pořadu Na stojáka. Vše proběhlo dobře, příště snad jen více toho sluníčka.